Zdálo se, že s příchodem CS2 se naší oblíbený Counter-Strike série bude jenom dařit, ale poslední dobou to vypadá jenom hůř a hůř. Hráči totiž odmítají hrát, začínají pomalu opouštět i samotnou Counter-Strike. Respektive teda neskutečných 77% hráčů nechtějí hrát novou Counter-Strike 2 a od vydání nikdy ještě nezapnuli. Kde je teda nakonec vidět, že Counter-Strike má fakt velký problém. Kolik lidí se ale doopravdy stará o CS2 a kolik zaměstnanců vůbec zaměstná tato miliardová společnost jako je Valve? Nemyslím si, že by to tady nějak jako lidi vůbec řešili v Česku a místo toho, aby se probírali nový klipy a nějaký nový software, který tady Steam udělal, si pojďme radši na férovku popovídat o aktuální situaci Counter-Strike a proč z ní momentálně lidi odcházejí. Game Awards, nominace, která nominuje všechny společnosti, hry nebo i streamery na veškeré ocenění, které nabízí, můžou tyto streameři vyhrát. Proč to ale říkám? Tak proto, protože letos byla nominovaná i naše skvělá a výborná Counter-Strike hra a samotná společnost Valve, která právě stojí za tohle s tou hrou. Counter-Strike je teda nominovaná na hru roku a Valve jako společnost jsou nominovaný na vývojáře roku. Což jako je docela vtipný, když se tak vezmete s tím, jaká je momentálně situace v Counter-Strikeu, ale o tom si povídáme hned za chviličku. Mimo to například i Donk je nominovaný jako nováček roku nebo Pimp jako analytik roku. No ale rád bych vám taky řekl, že Counter-Strike nebyl jako jediný snad nominován na content roku, protože tady bohužel asi žádný content nedostáváme. Kdo by z vás ale chtěl zaslat hlas do této nominace, tak vám když tak hodím do popisku odkaz, kde to můžete udělat. Máte čas do srpna, není to jako žádná zpěsená spolupráce nebo něco takového, jen jako kdybyste se chtěli podívat. A fakt je jako docela vtipný prostě, jak Valve jsou nominovaný v té kategorii, i přes všechno, jak momentálně komunita z Valve je nespokojená. I přes všechno teda, ale co si myslíme o Valve, že jsou megalíny a že nic nedělají, tak se můžeme docela těžce mýlit, protože jako i sami vývojáři fakt dělají, co jen můžou. Problém ale může nastat v té situaci, kolik teda projektů musí naraz stíhat, protože se ukázalo totiž, že v této společnosti, která vydělává denně snad tolik peněz, že to ani není možný, miliardy ročně a tak dále, tak jsou tady zaměstnány jenom 200 lidí, z čehož teda z těchto 200 lidí pracuje jenom 20 lidí na naší hře Counter-Strike. Takže jako asi není vůbec divu, proč ty updaty vycházejí takhle málo, proč všechno tak strašně trvá a tak dále. I přes všechno, co bylo všechno líkované, nový skiny, prostě ty keychainy a tolik kontentu, který jsme ještě nedostali, tak prostě to strašně trvá. A s tím, jak v jaké příšerné situaci se momentálně nacházíme, tak hra momentálně nevypadá úplně optimisticky. Lidi totiž začali opouštět hru a po dlouhé době Counter-Strike zaznamenal fakt úpadek v aktivních hráčích. Není to teda o moc, když se tady podíváme, ale když jsem koukal přesně na to, kdy v tomto měsíci měl Counter-Strike právě naopak největší nárůst, tak je poměrně logický, že se v tento moment jakoby ve hře právě odehrál Major v Kodani, což byl fakt jako docela velký event, což jako znamená, že pokud by Valve se fakt aktivně starali, nejenom jako když je nějaká takovýhle šampionát, ale fakt vydávali pravidelně aktualizace, tak si myslím, že jsme úplně někde jinde jako hra a fakt je jako smutný koukat na to, kde momentálně jsme. A bylo by fajn jako někdy zase vidět nějakou fakt pořádnou aktualizaci a nejenom dvě nové kompetitivní mapy a úpravu matchmakingu, což jako, když se tak vemete, tak to je vlastně něco, co Valve mohli udělat snad ze dne na den, protože jenom skopírovali mapy, vložili je do hry, to samý i prostě úpravu kódu, který prostě se stará o matchmaking a všechny ranky. Nikdo nechápe, proč jim to takhle dlouho trvá a fakt je celá komunita teďko momentálně zklamaná. A všem tohle to nám tak maximálně nám hráčům dá jenom motivaci na to jít hrát nějakou novou, zajímavější hru, kde jsou aspoň minimálně nový aktualizace. Problém je i samotný premiér mod, který nám teda sliboval velký převrat na scéně, ale ve finále se teda ukázalo, že všichni aktivní hráči, kteří jako fakt to CS hráli fakt aktivně, kteří to fakt hrotili, se vrátili zpátky na Faceit. A samotný Faceit, ten teda s úpadkem Counter-Strikeu taky zaznamenal docela velký propad. A proto se pojďme podívat na smutné čísla, které jsme momentálně teď zjistili. Protože pouze 5 až 7% Counter-Strike hráčů z aktivní jakoby hráčské báze hrajou momentálně Faceit, což teda činí pouhých 50 000 hráčů. Zbylých 95 až 93% činí buď nějaký boti, nebo lidi, co o existenci Faceitu absolutně nevědí, a nebo lidi, kteří si prostě chtějí zahrát matchmaking a nic neřeší. Určitě ale budu točit video o tom, co je to vlastně Faceit, takže budu rád, když dáš odběr a nepropásneš takový video. Protože Faceit fakt dobře za to stojí a je to mnohonásobně lepší než samotný matchmaking. Tohle všechno jsou ale ještě poměrně jako pozitivní čísla s tím, co nás teď momentálně čeká. Protože jak už jsem říkal na začátku videa, tak neskutečných 77% hráčů Counter-Strike Global Offensive odmítají hrát novou verzi hry CS2 a nikdy od té doby ještě nezapnuli. Se tady si můžeme klást ale takovou otázku, kolik z těchto všech účtů, které jsou jakoby započítaný do toho, jsou fakt reálně
malí hráči, ale i přesto si myslím, že toto je jasně fakt o něčem jako poukazuje a že úplně nejsme tam, kdyby jsme mohli jako CS2 být. A představa, že pouhých 23% hráčů z Counter-Strike Global Offensive momentálně hraje Counter-Strike 2, je pro mě docela jako děsivá, jako co si bude. Leaker Counter-Strike 2 dostal permanentní blokaci na Twitteru od samotných vývojářů, hned potom, co teda vyjádřil svůj názor na nový update. Žádné ikonky nových map, žádný loading screeny nových map a použité neaktuální verze nových map. Výborná práce Counter-Strike, jen tak dále. Tento člověk ale samozřejmě není jediný, kdo dostal ban nebo unfollow na Twitteru. Jak už asi víte, taky OhnePixel, prostě známá osobnost ve sféře Counter-Strike, na kterého vývojáři teda dost často reagovali, i Ohne reagoval samozřejmě na vývojáře, na jejich tweety, tak dostal unfollow, je to teda nějaká doba už, ale je podle mě docela dobrý ikon v tomhle tom kontextu na to poukázat. Možná za menší hrání vaší oblíbený hry Valve, co? Možná za to dostal unfollow, že ano? Nebo už to jakoby o něčem jako poukazuje, ne Valve, nemyslíte, když vaše největší prostě celebrita, když to tak řeknu, prostě přestává hrát Counter-Strike, jako já nevím, kam ty Valve koukají, jestli fakt chtějí, aby jejich oblíbená hra jako časem umřela, sice jako já jsem zrovna člověk, který si právě naopak myslí, že Counter-Strike nikdy neumře, ale to, v jaký momentálně se nacházíme jako situaci, to je jako fakt šílené. Ve Valve ale očividně teda pracuje někdo, kdo si tohle to bere všechno velmi k srdíčku a veškeré negativní hodnocení prostě permanentně blokuje. V minulých videích jsme si teda bavili i o tom, jak Valve dělí hru více a více jednodušší a tím může být například i tato ukázka momentu a toho, jak se zhoršil ještě víc než samotné Counter-Strike Global Offensive. Máme s tím, co se teda koukáte na tohle přirovnání, jak se moment ve hrách Counter-Strike takhle zhoršoval, tak vám si říct o skinplays, protože to je naopak jako jedna z těch dobrých věcí. Nejlepší věc na skinplays je teda to, že můžete prodat skiny z CSK tím nejrychlejším možným způsobem a to do reálné hotovosti. Tyjo, ta CS2 je mega pomalá, že ano, jen se na to podívejte. My tady dneska ale zkusíme to jest tu možnost a to změnit skiny za nějakou hru, kterou si můžeme koupit za tyto skiny. A koupil jsem si to jest tu hru Chains Together, která právě nedávno vyšla a zahrál jsem si se Zurisem. Netrol! Vše, co tady musíte udělat, je, že musíte přijít na to jest tu stránku, sem vložit svůj trade link, vybrat skin, který chcete prodat nebo směnit právě na aktuální hry. Vložit promokód a v CS, abyste z toho měli i vy něco navíc. A tady vybrat voucher, který právě získáte za tyto skiny, který jste vybrali. Samozřejmě na Kingpinu je mnoho dalších her. Nejznámější a nejzajímavější mi právě momentálně přišlo Chains Together, takže si myslím, že to je pro mě docela dobrá nabídka. Samozřejmě všechno funguje tak, jak má. A za všechno vám svědčím a pokud vám teda něco nejde, nebo vám nejde aktivovat například voucher, tak se určitě běžte kouknout do popisku, kde najdete můj Discord. Já vám teda rád pomůžu a mimo to tady probíhá i soutěž o tuto hru Terrary, takže se určitě běž podívat na Discord a my jdeme dál. Už uběhlo 66 dní potom, co Valve vydali Overwatch do hry. Kdo neví, co teda o co se jedná, tak Overwatch byla dřív taková možnost, že jste dostali náhodné demo člověka, který právě obdržel hodně nahlášení a následně jste rozhodovali o tom, jestli má hacky nebo ne. No a kolik z vás jakoby už tento mod zkusilo v Counter-Strike 2? Napište mi to když tak dolů do komentářů, ale počkat, nechte mě to uhádnout. Pravděpodobně asi nikdo, protože prostě Valve jsou borci a ještě to je z toho oficiálně nespřístupnili po takhle dlouhý době. A co vám jako jenom na to prostě můžu říct, prostě to je jako klasika asi už. Nový den a nový bug, díky kterému běháte rychle ve vodě, nejsem si teda přesně jistý, jak to je, co všechno funguje, ale asi to radši neskoušejte, pokud nechcete dostat jako ban nebo tak něco. No a jen se podívejte na to, jak Boomy zhubl. Já když jsem tohle video viděl, tak jsem jako fakt čuměl. Mega respekt Boomyčovi a když jsme fakt jako nakročili takhle do toho světa e-sportu, tak si pojďme rychle ještě shrnout rychlý pár rovinky. G2 mají oficiálně nového hráče z Ameriky, Malps MD a uvidíme, jak se tento mladý talent rozkryje v novém týmu G2 a uvidíme, co teda s ním dokážou vykouzlit. Na druhou stranu teda Nexa, který opustil tento tým, nejspíše půjde do týmu Bleed. Už jsou tak nějak zvěstí, že tam nastoupí Guardian a Anarchist, mají nový tým BC Game, který právě vlastní Crypto Casino, což jako může být docela shady, ale tak hlavně, že mají tým. A Guardian se právě zkouší na roli trenéra. Uvidíme, co teda klapsi vykouzlí. Já si teda bohužel moc naději tomuto týmu nedávám, ale tak uvidíme. No a mezi tím, co se tady mezi sebou bavíme a koukáme na to video, tak Dong stihl mezi tím odehrát neskutečných 20 zápasů za poslední 4 hry na Faceitu a ukazuje, jak vypadá pořádný grind. Ten měl ale docela dlouhou, ale náročnou cestu, aby se dostal na úroveň, kde momentálně hraje, aby byl hlavně dobrý. Pokud chceš být ale i ty takhle dobrý a zlepšit se ve hře Counter-Strike 2, tak se určitě podívej na to video, kde právě takhle vysvětlu 5 důležitých věcí, které myslím si, že bys měl dodržovat, pokud se chceš zlepšit v této hře. Já prosím, dej odběr a nebuď jako těchto 77% lidí, kteří tento odběr ještě nedali.